Jako hodně to mělo. Ten. Jo, raz, dva, tři teď. Tři, dva, jedna teď. Čau všichni! Čau všichni! Já vás vítám u mého dalšího videa. A tohle video bude společně s mým brachem. A v tomhle videu půjde o to, že my budeme dělat make-up. Podle vás, vy fanoušci na Instagramu, budete rozhodovat za mého brachu, který mi otvoří nějaký buď bláznivý nebo jednoduchý make-up, to už necháme na vás a my můžeme jít na to. Ahoj všichni, já vás tady zdravím na Instagramu společně s mým bráchem a napadlo mě udělat takové video, kde by mě líčilo a vy byste za něj rozhodovali, takže teďka tady uděláme nějaké menší anketky a určitě rozhodujte, rozhodujte, rozhodujte. Jo, to bylo dobrý, ne? Tak, už jsme udělali první anketu a je to, ukaži, že? To buď tento make-up, nebo jenom tento korektor, tak uvidíme, co zvolíte. Tak Jirko, co teda zvítězilo? Konektor. Řekni to ještě jednou. Konektor. On tomu říká konektor. Je to konektor. Ano, korektor. Korektor, on tomu říká konektor, ale to nevadí. My jdem na to. Různě, tak jak si myslíš, že tam to patří? No, úplně ne. Tady pobočí. Jo, ví, jak se to dělá. Tak Jiří, co vyhrál Lukáš? Takže vyhrál tento pudr od Avonu a Jiřík mi ho teďka půjde nanést, protože mi ztratil štětec na nanášení pudru, tak musím vzít takovejhle, který na pudru vůbec není, ale teď to snad zvládneš. Takže na a můžeš jít na to. Dýchám, já nemám dýchat, jo? Už. My jdeme zjistit, co vyhrává další, protože potřebujeme nějaký jako bronzer nebo nějaký contouring, takže jdeme se kouknout, co vyhrálo. Je to tohle a to je taková... Nějaká pasta. Pasta. No, ne, to si takhle naneseš klidně, můžeš to dělat i prstem. To si takhle naneseš vlastně na prst a tady mi to takhle dáš. Co se směješ? Dobrý je to. Dobrý je to, dobře, tak jo. Bude hezký. Tak já ti budu věřit, jo? Já se teda za celou tuhle dobu, co budeme natáčet tohle video, nesmím dívat do zrcadla. Abych potom byla tak jako překvapená, jak to Jirka dobře zvládla, jo? Budeš dávat tuhle tvářenku od Milány, ta vyhrála na 70% dokonce a s ní trošku opatrně, protože má hodně v sobě pigmentu. To se dala semkať na tváři. Ale já tě potom oboduju. Jak vidím, to máš. Chceš dostat 0 bodů? Vždyť jsem ti to udělal ty. Dobře. Tady ti rozhodli, že obočí máš udělat tuškou. Takže si běž tam vzít tušku. A jsem na něho docela hodně zvědavá. 2000 years later. To nemáme. A my jdeme na další věc a to je báze na oči. Protože, nebo jo, báze na oči, prostě pod oční stíny, protože to je fakt základ a bez toho já už nevím, co bych dělala. A která vyhrála, Jiří? Tahle, takže ukáž. Je teda od Sephory a je taky úplně superová, takže tato báze klidně se může i nanášet prstem. Stín do ohýbu víčka dáš buď od NYXu nebo od Catrice, takže který vyhrál? NYX. Kristý, ahoj. Ahoj dědo, čau ahoj. A děkujem. Ahoj. Čau. Ty seš úplně jiná. Jo, dědo, pojď sem dědo, pojď. A neříkej, jak vypadá. Počkej. Pojď dědo. Pojď si tady sednout na chvíličku. Počkej. Pojď sem, pojď dědo, pojď. To je náš dědo, pozdrav do videa. Tady, tam. To natáčí? Jo. Ahoj, řekni. Ahoj. Čau. Tak. My natáčíme, víš, dědo, jak mě líčí, jsem pěkná. No, jak vodník, jo? Tak mi nevím. Počkej, a ty zuby to máš svalně daný? No, to jsou zelený gumičky. A to nosíš pořád? Jo. Pane, tak
Tak čau, dědo. Ahoj. Čau, čau. Jaké další stíny zvítězí? Zvítězeny monostíny. A Jirka si vybere, jestli vezme tamten stín, nebo tamten, nebo ten fialovej. Takže je to na tobě, jaký mě stín dáš, který se ti prostě bude líbit, tak ti mě namaluješ. Já většinou tyhle monostíny jako fakt hodně třpitivý, ani nenanáším na plochý štětec, prostě to vezmu prstem, nanesu to, líp se mi s tím manipuluje, neopadává to a myslím si, že je to efektivnější. Ale každý má techniku jinou a já to nikomu neberu. Kam ti to mám dát? No tady na víčko. Aha. Víš co, teďka Jirko jdeme? Na řasenku. A zvítězila tady tato, takže se můžeš kouknout. Kde jsi to viděl? Můžeš si to namočit. Tak jo. Dopusím. No. Ale teď jdeme na rtěnku. Nebo na lesk, nebo na cokoliv, co jste zvolili. Takže rtěnka od Urban Decay zvítězila. Ty jsi to dala na rovnátko. Aspoň mě budeš mít nabarvený jasnou malinu. That's okay. Jsem dala rozstřel mezi unikorním rozjasňovačem z Pink Pandy a nebo takový rozjasňovač. A vyhrál drtivě, což já mám taky rád moc tekutej, ale ten unikorní je lepší. Jirka mi už spravil rtěnku, doufám, že k lepšímu. Aha, teď mi můžeš ukázat ten celý make-up look a já ti samozřejmě ohodnotím. Jirko, ty jsi říkala, že mi spravíš tu rtěnku. To je strašný, ta rtěnka, jako jsem barvička. Jsem ti to spravil. Jasný, barvička je to pěkná, ale teda to jsi nemusel tak dělat. Ta vářenka, jakože ten highlighter je docela coolovej, akorát tady se Jiří nedává. Tam se právě, že nechce lesnout, ale to nevadí. Jak jsem se bála z toho obočí, tak obočí je docela v pohodě. Ty stíny musím uznat, že se mi taky líbějí a i ten rozjasňovač na nose v pohodě. Tak jakože má to tam určité maličkosti chyby, které bych ani nehodnotila. To myslím v ironii. Ale to. Na tvůj nic, na tvůj výkon bych ti dal, kolik bys si tak ohodnotil? 10 z 10. Ne, dám ti 7 bodů. A to si myslím, že je docela hodně na ten make-up. Určitě mi napište, kolik byste vy bráchovi dali bodů a taky dejte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!